Ahoj, moje jméno je Honza Weber, jsem 7-násobný mistr světa v hakisáku a mistr republiky ve freestyle fotbalu a dneska se podíváme na to, jak s hakisákem začít, co trénovat, v prvé řadě jsou to kopy, dále jsou to zastavení, a to zvládne i to, i na řadě začít hakisák obták. Podívat na úplný základ hakisáku, což jsou kopy. Máme 4 druhů kopů. Tím prvním je kop špičkou, neboli touky. Dále následuje kop vnitřní stranou boty, neboli inside kick. Přecházíme na kop vnější stranou boty, který se jmenuje outside kick. A jako ve fotbale máme stejně dobře i kop kolenem, neboli knee kick. Stejně jako u kopání máme i 4 druhy základních zastavení. To první je podobně, jako tomu bylo u předchozí kategorie, zastavení na špičce, neboli toe delay. Dále máme zastavení na vnitřní straně boty, neboli inside delay. Následovaný zastavením na vnější straně boty, outside delay. Poslední zastavení už nebude na koleni, je to inside delay ve střížené pozici za stojnou nohou, který se nazývá clipper. Já doufám, že vám to půjde, koukněte se taky na show pořádnou a vidíme se na Saska olympijském víceboji.